Narozen 22. srpna 1878 v Domažlicích. Otec úředník, mírný blahobyt. Dva bratři, dvě sestry. Zemřeli všichni v dětských letech. Protivili se mě všichni až k hnusu, ne proto, že by byli hnusní, protože stáli mě příliš blízko. Protivili se mě rodiče a nenáviděl jsem je skoro, ač nemohl jsem si na ně stěžovat, protože se opovážili být mě ještě blíž. Tak paradoxně infamně blízko. Nenáviděl jsem v dětství všechny lidi. Každé pohladění nutilo mne až ke zvracení. Zvláště proti všem mužským jsem měl velmi vyspělou idiosynkrasii. Basovala na vrozeném opovržení. V listopadu 1904 Ladislav Klíma vstoupil do literatury svým filozofickým dílem Svět jako vědomí a nic. Kniha vyšla anonymně, pod šifrou L, vlastním nákladem v komisi a tiskem Emanuela Stivína. Dopsal ji na Smíchově v Plzeňské 40, bylo mu 26 let. 15. listopadu 1904, pár dní po jejím vydání, se přestěhoval do Záběhlic u Zbraslavy. Boží stav není druhem, gradací animálního stavu, jak nucen je dnešní vědecký člověk usuzovat. Je jeho ve všem nevyslovnějším opakem, jeho popřením a potřením. Větší k němu skok od všeho lidského, než se země na slunce. Rozdíl mezi nimi, jako mezi jednolitou bílou výhní slunce a rozčleněným, osobně černým, chuchvalcem země z prachu, bláta, močálů, plísně a pohybujících se příživníků. Animalita je korelačním protikladem božskosti. Neboť jako tato je dobrem vůbec, volností, září, je ona nezapírat si, špatnem vůbec, otroctvím vůbec, temnem vůbec. Je nízkostí jen, podlostí, hnusem, špínou, výmětem, hanbou, bezectností, Christus kato védi. Kdo to popírá, ukazuje jen, že nemá velkých vznešených ambicí, že je bídný žebrák, šťastný z nejmenších almužen. Omývat cokoliv pozemského, zasmrkaný šátek. Cholupice, vesnice asi 5 kilometrů severovýchodně od Zbraslavy, v níž se odehrává takzvaný Cholupický den. Přestěhoval jsem se na Smíchov a tam napsal Svět jako vědomí a nic v 26. roce. Jelikož jsem se hned po výjití knihy přestěhoval roku 4 do Záběhlic u Zbraslavy a po měsíce žádné noviny nečetl a s nikým nemluvil, nevím dodnes, zda na ní aspoň jeden pes zaštěkal. Teprve asi za půl roku věnoval jí pozornost Chalupný, což mělo pro mne později ohromné a příznivé následky. Později jsem byl na Zbraslavi aspoň večer po hospodách, poprvé trochu společenský. Jaké neuvěřitelné věci dovede s člověkem jeho anděl strážný tropit. Filozof leží v oddílu D1 v hrobě číslo 332 nalevo od kostela v krajní řadě. Záběhlice, ves 13 kilometrů jižně od Smíchova, 1 kilometr od Zbraslavy při okresní silnici na levém břehu Vltavy, měli v roce 1890 728 obyvatel.
Jednalo se o místní katastrální obec, obývanou převážně rolníky a dělníky. V blízké samotě Strnady fungovala rozsáhlá cihelna a továrna na kamenné zboží z ohnivzdorné hlíny. Fara, škola i pošta byly nad Braslavy.